A... No ale kde najít něco, co nikde není? No musíte to najít v něm. Jo, v něm? Ano, musíte... Jako zastavit se u něj doma, nebo co? No, ne, musíte najít ten správný okamžik. A ten jo, při rozhovoru. Jako. Při rozhovoru. Jo, takhle, já myslel, že předtím si chcete zjistit, rozhovoru. Co nikdo neví. No, to jasně, to se snažím, no, a to... ale když se ty hosté uvolní a zapomenou na ty kamery, tak potom dochází k tomu, co jsme chtěli docílit a k tomu vhledu do jeho osobnosti. No. Jo. No tak ono taky tím, že jste ze stejného oboru, tak máte k sobě trošku blíž a takový jaksi no. kolegiální vztah a tak dále. Ono s někým úplně cizím by bylo těžší, že jo? No jasně, tak ten host ví, že se mnou o muzice může bavit v úvozovkách normálně. Jo. A že nedostane nějaký nepatřičný prostě. No tak ale co se můžu zeptat nepatřičného muzice jako? Tak můžeme se bavit v nějakým muzikantském slangu a obavíme, o co jde. Jestli divák ví, to nevím, ale pro nás, pro oba je to snažší samozřejmě v tomhle smyslu. To není pak ono, to není vzdor, to vypadá, že jdete od doktora, jako, ale chtěli jste, proč vás třeba nevezmou na nějakou reklamu, na šampon nebo něco takového? Jako, no. Protože to by na lidi fungovalo. Tomhle si moje Kamil Střihavka není vlasy a podívejte. Dobře, tak kamer je tady dost. Přineste nějaký větrák, vy to budete režírovat a natočíme reklamu. No to ne, no, že ji natočíme, to o to nejde, nebo to, aby nám někdo zaplatil, že jo? No tak uděláme pilota. Pilota, nabídku. No, ale vyhrajete pořád hodně. Ne, tak máte víc kapel, jak je dneska taky zvykem, že jo? Máte svoji kapelu a občas BSP a tak dále, tak vlastně většinu toho, té vaší produkce je pořád muzika a koncerty? Jo, ty live koncerty jsou vlastně mojí hlavní náplní a já jsem za to moc rád a těším se na tuhletu novou sezonu. Vykopáváme 1. dubna a není to apríl teda. A já se moc těším, protože... No tak to chápu, bejt s lidma. Protože jak jsem vlastně připravoval tu první sérii a druhou sérii jsme natočili, teď běží ta druhá série, každý pátek tedy na tom ČT Art, tak jsem trošku zanedbával nejenom ty kapely, ale hlavně svoje fanoušky, tak jsem se letos rozhodl, že jim to trošku vynahradím a budu víc hrát. Takže, To je ale šťastný příběh. Je. No a ta druhá taky takhle, jo. Ta druhá má taky přítele, ale já jsem spíš, to jsem chtěl říct, spíš jsem hůř než to, že když ty děti takzvaně vyletějí z hnízda. No. To mi nebylo dobře. Já jsem věděl, že ta chvíle přijde. No tak ono ale... u dcer možná, u chlapů to není tak hrozný, když odletějí už pak. Právě. Ale... Ty dcery, jo, tak u dcery, ono ty ženský já podobně. Já jsem tu kontrolu prostě a... Taky se o vás starali trošku, ne, dcery, no, tak. Opečovávali táto a tak. S těma synama to je takový jako tvrdší. Byl to pro mě silný okamžik, ale přežil jsem to, jsem tady. No tak bude by ne, ale tak je to, jak oni jsou daleko od sebe? 5 let. 5 let, no tak to je ideální. No tak... Bylo to postupný. Ne, tak mě buď zavrhli úplně, že jsem nesměl ani do domu, jako. Už takhle, jo. No. To já jsem směl. Ne, to mě řekli, že vůbec ne. Tak já byl celý v džínách, dlouhý vlasy a ještě jsem měl vyznamenání na džínový bundě. Já jsem si koupil takový válečný kříž, jako. A to pudilo ty lidi některý, tyhle odpůrce dlouhých vlasů, k úplnému běsu, že? Takže ty nedovolili ani, abych vstoupil do domu a já zažil, že holka se mnou mluvila, ale jenom jí táhli takhle za límec zpátky do okna rodiče. Říkal, Jitko, kam půjdeme? A ona mohli bys... A zavřelo se okno. Děleno pěti teda. No proto se ptám, jak to bylo s těma. Ty vlasy byly symbol pro některý jako nepřijatelnost. Tak nejenom ty vlasy, ale džíny. To, že jsem vlastně džíny, džíska, utržený rukávy, nějaký ty pyramidy. No. Já jsem v té době hrál v heavy metalové kapele. Jo, tak ještě. A, to už a navíc, sám bych váhal. Navíc no. To, že jsem se zprofesionalizoval a stal jsem se teda v očích těch rodičů jejich tedy a vlastně i u mě doma. U mých rodičů
komediantem, no. A to bylo taky nepatřičný v té době. No tak to bylo vlastně dobře, ne? Tak to byl pokrok vypracovat se na tu profesionální bázi. A to jo, ale to byl úspěch. Ale volná noha ten... jako za komunisty. No za komunisty to nebylo nic moc. Já jsem neměl ani bumážku ve občance. To málo kdo, no. Že jsem musel nosit to potvrzení z té agentury, že mám profesionální přehrávky a ano, že ano. Mám prostě, nevím, no, já 250 vím, no, já korun znám. Za koncert a... Říká povolání a říkám svobodné, ne, já se ptám, co děláte. No. Ne, tak to bylo samozřejmě takový jako vyřazenec, trošku psanec, no. No. Ale tak tím jste úspěšně prošel. Já jsem vlastně účinkoval ještě před Jesusem v prvním takovým komerčním vlastně porevolučním muzikálu a hráli jsme to v divadle ABC a byl to muzikál Milana Svobody. Pěna dní, jo, to románu Borise Viana. A já Viana prostě strašně obdivuju a čet jsem jako spoustu jeho knih. A v jazzový sekci vycházely jeho povídky prostě, takže jo, já jsem ho měl načtenýho. A mě strašně bavilo to spojení právě toho Milana Svobody jako jazzmana. Ano. S touhletou nejenom hrou, ale vůbec tím jménem, protože Boris Vian byl známý tím, že jeho díla byly protknutý jazzem. Jo, jo, jo. On sám hrál, myslím, na saxofon. Nebo... Aha. A my jsme vlastně tohleto odpremiérovali někdy v roce 92 a režíroval to Petr Novotný. Ano, ano. A já jsem tam měl vlastně takovou dvojroli a na konci jsem tam byl jako symbolicky jako Ježíš prostě na kříži. A ten Petr v té době právě hledal to obsazení toho Ježíše, protože aha, připravoval tuhletu vlastně legendární rockovou nebo kultovní rockovou operu, no, Jesus Christ Superstar. A teď si stěžoval tomu Milanovi právě Svobodovi, jakože pořád nemůže někoho najít. A on ho takhle prvý poklepal na rameno a říká, tamhle visí. Jo. Říká, tamhle ho máš. Tamhle ho máš. A takhle to nějak vzniklo. No. Ale je pravda, že... Tradiční poloha savce. A nebolí z toho záda třeba? Okolo všech, cože? Nebolí z toho záda? No, když ležíte dobře, tak ne. Když to začne tlačit, tak se otočte. No, občas něco, aha. Nebo si čtu, ale to jenom než usnu. A zase, když se vyspím, tak jsem posilněný, takže to si třeba i sednu. Rozhlídnu se, ono nic novýho, jak se já zlehnu. Ale toho času na odpočívání moc není, ne, ve vašem případě? Ale já, to si musíte umět udělat, no. Tak musíte si ho pěstovat. Každý si musí dneska umět s tím časem hospodařit. Vy taky, tak vy jste takový workoholik, no, ale já ne. Já jsem taky měl pocit vždycky, že jsem pracoval, co jsem mohl, tak jsem si říkal, teď už nebudu pracovat, co můžu, ale co chci. No a druhá věc je, když jste mluvil o těch bublinách třeba. A přitom jsem mu nikdy nic nepouštěl. Ale je zajímavý, jak ty chlapy dojímá, že to dítě pozná. To mají jak s dětma, tak s vnoučkama a vnoučkama. A se zvířatama taky. Boha se mě poznal. No, a to je, jak si oni říkají, že proto dítě, když se narodí, bývá často první okamžiky podobný otci, aby on měl pocit jistoty, že je jeho a prožil. Ono teda samozřejmě, pokud není vaše, tak vám podobný nebude, že jo. I když mohlo by se to stát náhodou, ale že to je důležitý pro pocit toho otce, že to je, že on pozná, že to je jeho, že mu je podobný a pak zas má rád, že on ho poznává. Že jo, no tak, no pak když mu je 25, tak už to poznávání jako tak nefunguje a trošku se to změní, no ale tak to je za dlouho, že jo. To je za dlouho. No, tak herectví má takový, já jsem tady mluvil v úvodu o tom, jak tahle ta herečka řekla, že je nebinárně, že chce hrát teď jenom nebinární muže a ano. Ženy, tak ono tam bude možná trošku nepřehledno v tom herectví časem. Já myslím, že tady u nás v republice to ještě chvilku potrvá. Tady ne, tady ještě klid zatím, no, to je pravda, ale jinak se to tak probouzí a ten nechce hrát, chápete to? On nechce hrát žádný sexuální scény. No tak když má ty možnosti a nechce, tak... Ne, on říká, že nechce ohrožovat své manželství. Jo, takhle. No, tak já třeba bych nechtěla mít za partnera někoho, kdo mi to zakazuje. No právě, jako co by dělala moje žena. Co byste dělal vy, že jo? No já nic nedělal, jenom čuměl vždycky, ale jako, tak přece, takhle na tom přece nic není špatně, to je herečka, to hraje
a jestli ta jeho paní to nechápe a má pocit, že se nějak dotýká. Do toho má být teďko už je ten koordinátor intimity. No, ano. Tak to nad tím jsem zrovna včera přemýšlela, jak to jako vypadá, když no on tak... je na tom place. Já si myslím, že bych to mohl dělat. A jak byste to dělal? No, mám takovou představu, že bych řekl, já ti ukážu zhruba, jak bys to měl dělat. No, tak to by vás... Ale ne, tak koordinátor intimity, oni mladí herci si to prej pochvalujou, že tam jako s nima někdo je takovej jako neutrální a on jim do toho nějak mluví a říká to, tu ruku dej níž nebo vejš a jí říká, ty buď stulená takhle, nebo nevím. Ne, já myslím, že teď jsem si vlastně uvědomila, že jsem jednou točila sexuální scénu s hodně starým pánem, mm-hmm. co byl neherec. Jste si jistá, že jste to točila? Ano. A v tu chvíli jsem si říkala, že bych byla ráda, kdyby tam nějaký koordinátor byl, aby ho krotil. Ano, ne? Tak díky bohu aspoň přišel asistent režie a dal mi dvě bechrovky a zvládla jsem to. Ne, tak to chápu, ale to mluvíte o něčem jiném. To je jako točit se zvířatama třeba, nebo... No ne, tam musí každý starý chlap už je zvíře. Ne, tak tam musí být někdo, kdo to zvíře, když tak stáhne zpátky, že jo. Když na vás ten pes útočí, nebo on, ta... On právě vůbec neútočil, on byl úplně jako... on se právě nemohl skoro ani hnout. Čijte, tak začneme jinak. Kolik mu bylo? Nevím, to jsem se neptala. Neptala. Tak byste typla? Tak něco mezi 70 a 80. A přišel po svých? Jo, jo. A on? Ale on celý, on hrál takovou mrtvolu, co tam byla jenom tady v té scéně, měl výbornou roli. A on hrál mrtvolu? No, on celý den se tam válel na chodníku a pak večer jsme tam tohle. Možná byl stůlej z toho. A to začíná být strašně zajímavý. On jako, myslíte, ve scénáři dějově, že nejdřív ležel na chodníku a pak jste spolu jako měli poměr? Ne, to byla retrospektiva. Jo, on si vzpomněl na to, jak jste spolu měli poměr a na základě toho umřel teda. Ne, on ne. Mě znásilnil a... Jo, on vás znásilnil a pak zůstal na ulici. Můj bratr ho za to schodil z balkónu. Aha, a vy jste měli točit tu retrospektivu, jak vás znásilnil. Vy jste ji točili, no, ano. No. A on chudák byl takhle zcepenělej na to znásilnění. Já myslím, že on z toho byl ještě víc nervózní než já. No ono znásilnění není jednoduchý. No jak pro koho, no? No tak já jsem to tady říkal už, můj jedinou sexuální scénu, já jsem znásilňoval Ivanku a byla z toho hádka jako prase. Že? A to už jste byli svoji? No dávno. To bylo hezký, že byste se třeba potom dali dohromady. To myslím, že by se nám nestalo. Ne. Protože ona mě začala říkat, jaký mám znásilňovat, že jo? A já jsem říkal, to jako ne, to si ten chlap, právě to je ten jediný požitek, že ten chlap to udělá sám, jak potřebuje. A říkám, musíš takhle, já dej nohu sem, a říkám, mě tady diriguje, já znásilňuju. No, jsme se trošku pohádali, protože ona dělala, že jako nemotorně znásilňuju, je pravda. To, ale to je těžký znásilnění a to jste spolu dělali a ten režisér jako vás nějak ved k tomu, nebo jak se to dělá? My jsme to tak chtěli mít rychle za sebou. Jo, takže jste se na sebe jenom tak cvičně vrhli a... Jo, a rovnou jsme to udělali. A já jsem tam měla brečet, což mi šlo. Ale on za mnou pak přišel, říkal, dáme to jenom jednou slibu. A pak za mnou přišel a říkal, prosím tě, jenom ono, když brečíš, tak to vypadá, že se směješ. Aha. Tak ještě jednou. Ještě jednou. A bylo to. A vy jste to nějak ošidili teda, protože vy to popisujete, že jsme to hned udělali? Ne, to byla prostě druhá dobrá klapka. Jo. No ne, tak znásilnění jako takový, tak to má takovou genezi určitou, že to nejde natočit jako v krátkém záběru, že skočí a konec. Víte co, tak tohle byla taková kriminálka, tak to... Jo, takže se to tak naznačilo. Jen. No. Aha. No tak chudák z toho byl nervózní. A to byl neherec, jo? Já myslím, že to byl neherec, no. Jo. On to možná byl herec, ale nebyl na tom. To je něco jako já, kdybych tam přišel dneska, no. Že herec tady nemá praxi s těma scénama, tak je pak z toho nervózní, no. No. A tak herečka samozřejmě se s tím vypořádá líp, jednak je to často náplní její práce, rozdíl od herce, že jo. A taky s tím počítá nějak podvědomě, ne? Že bude hrát role o lásce a no, o soužití. Jo. No, tak to přece nemůže být takový problém, aby, jako pak říkala, tahle ta říká, že chce binární muže nebo binární ženy a tenhle říká, že žádný sexuální scény, tak to je půlka herectví pryč.
No tak super, tak více práce pro nás. Jo, jako myslím, že si to dáte vy. Ale tak je pravda, že to je v Británii a v Americe. Tady to ještě nebude. No a tak vy teďko se budete zajímat o nějaký divadla taky, že jo? Mm-hmm. Kam byste tak ráda? Já mám těch divadel spoustu. No a těšíte se na to? Těším. Jo? Těším se moc. Ještě předtím bych chtěla odjet do Polska právě na nějakou stáž tam do divadla. Jo. Se podívat, jak to tam dělají a trošku tam taky zapustit kořeny. A proč? No tak, protože jsem napůl Polka. No to máte pravdu. A Polsko je velký a umělecky dobrý. No, zajímavý. Dělají to tam hezky. No. Koukal jsem, to mě zaujalo, že nejste žádný fanda na ty elektroniky, mm-hmm. na ty mobily, že máte tlačítkový telefon. To bude ale problém časem asi. No, uvidíme. Já mám totiž agentku, takže ta chudák za mě musí všechno. Ne, ale ona tam bude občanka perspektivně, nebo co? Jo, takhle. No, tak až to budu potřebovat, tak si to pořídím. Pak kreditní karta už je tam a tak, takže s tím tlačítkáčem. Zatím to je úplně v pohodě. Ale jinak mám k tomu takový obdiv, jakože jste si to dala stranou, to chápu. No, tak to děkuju. No, to jste asi v tomhletom generačním rozmezí jedna z mála, ne? No, ale už to začíná být trošku trend, už jsem tím mladému nakazila jednoho spolužáka. Jo. Taky má tlačítkový telefon. Ale vlastně teď byl v Amsterdamu, říkal, v zahraničí a tam to moc nejde s tím tlačítkáčem a už se ho nevzal zpátky. No, to je jedno. Jako on ho měl od vás, jo? Ne, já jsem ho jenom jako přemluvila k tomu, ať to taky vyzkouší. No vyzkoušete to dobrý, ale je to problém, protože ten svět počítá s tím, že tam máte displej a posílá vám papíry k podepsání a takovéhle věci, no tak na tlačítkáči. Druhá věc je, to má malej displej. Takže od určitýho věku je to k nepotřebě, to je baterka jenom vlastně. No ne, pozor, tak to já jsem měla důchodcovský telefon jednu dobu Aligátora a tam jsou ty písmena velký. Tam jo, to je pravda, tam jsou naopak písmena, to můžete dát nohama. No, ano, tam čtete jednu SMSku dvě minuty, protože na jednom řádku tři písmena. To je kolos, no to je pravda. Ale čili a vůbec tu techniku moc jako nepotřebujete? Nemyslím jen telefon, ale komputer. Já mám doma komputer. Takže všechny zbytek dělám na tom komputeru. Dáte na komputeru. A sociální sítě a takový, to si obstaráte doma, jo? No, na to teď kašlu od té doby, co mám ten tlačítkáč. A je mi daleko líp, teda musím říct. No, to věřím. No. S tím bude taky asi trošku zádrhel. To si myslím právě. A právě ty vaši generační kolegové s tím budou trošku zatížení. Myslím si, že hodně lidí jsou z toho nešťastných. No, některý už jsou, tak je pravda, že... Vy jste ta generace, co už se o toho narodila, že jo? No. Vy vlastně patříte do týhletý, vy jste Z, to je 98 až 20. No, vy jste těsně po. Já jsem 99. Jste 99, no tak vy jste klasický Z-ko. No, čili nejdřív život, pak až práce, nebo práce, ale hlavně pro život. No. Že jo? Uvidíme, já bych to takhle chtěla teda, spíš ten život. A pak tu práci. Ale mám pocit, že tady v té Praze to je teda těžký, že tady všichni jedou ten fokus na tu kariéru. To jsou starý časy. Jo. Hmm. No tak jo. To jsou starý časy. No tak ono to taky, jako každá ta generace si něco přinese novýho a daný je to tím společenským vývojem a tak. Tak to vidíte sama, jak se to rychle mění, že jo. No, to a vztahy se mění. Teď jsem koukal, že strašně upadá nejen manželství jako takto dávno, že jo, a tak dále, ale i vůbec ty dlouhodobý vztahy partnerský. Začíná to být takový nemoderní nějak, nebo takový zastaralý. No tak proč ne, jako já se volám, mě strašně tady tlačí ten port, když se opírám, tak se tady tak kroutím. Mně to vlastně přijde v pořádku, jo, protože mě trošku děsí představa, že bych třeba musela být s partnerem do konce života, i když nám to neklape. No a proč byste s ním musela být do konce života, když vám to neklape? Já ale mám pocit, že tady, že okolo mě je hrozně moc takových párů. To je, ale fakt to nemusíte. To máte pravdu, takových, ale to jsou ty starý, no. To se hrálo na to společenský, hlavně být spolu. Se taky říkalo, zůstaneme spolu kvůli dětem. No jasně, no tak to je úplná blbost. No, ale to myslím, že teď už nebude, ale ne, tak ale že se to stalo takovým trendem, že
nemusíme spolu být zase celou věčnost. A to je právě dobrý trend, podle mě. No tak on je taky dobrý, asi když je člověk malý, jak je jiný, než když je starší. A to než já nevím, no, zatím. No, to uvidíte, no, se to změní trošku. To ne, no tak to je jasný, to člověka začne otravovat už, protože nic jiného nepozná, no. Ale když občas nějaká práce je, tak si pak člověk rád odpočne. A druhá pravda je, tak ono je to dneska taky trošku jiný, než to bylo. Můžete cestovat na druhou stranu, můžete s kýmkoliv si popovídat online, pokud nemáte tlačítka. A to uděláte na tom, na notebooku. Na kompiutru. Na kompiutru, že jo. Takže jako to vyžití, ale teďko jsou ty hity jógy a tohle to jedete taky. Jogi, cvičení. Teď moc ne, chodím plavat teďkon, ale my máme ve škole nějaký tréninky, tak zatím chodím tam. Vy vlastně ještě máte tu školu? No. A tak tam to 4 roky, že jo? Jo. Bylo to dobrý? Bylo to super. Jo? Jo. Strašně jsem šťastná, že jsem tam šla. A bohužel nás stihnul ten covid. Jo, to je pravda. Tak to mě mrzí, že jsme si to neužili, ale my jsme zase, jsem bydlela na takovém bytě s hodně kamarádkama i se spolužačkou tehdy, tak tam jsme docela to propařili, ten covid, to jsem si užila. A... No tak je vidět, že umíte žít jako dobře. No, to si myslím, že umím. Jo, no, ale tak je pravda, že ten covid vám to také narušil na druhou stranu. No. Že se mi to tak líbilo, že jsem říkal, já bych tam hned byl s nima. No, no. Já taky, jako hrozně jsem zvědavá na to, jak by zareagovali. To tuším. Kamarádům to. No tak jako pokud vlezete k někomu na jeviště, tak je po všem. Jo. No to uvidíte, až to zkusíte. Já jsem to udělal jednou na školním představení, ale to jsem nebral jako profesionální scénu. Mm-hmm. Tam byl jako les a tak já dělal, já jsem něco vypil předtím a já jsem dělal, že to považuji za pravý les a sedl jsem si na pařez v té dekoraci, jakože jsem na špacíru za Prahou. No. Ale to bylo na Gimplu, takže se to projevilo hned potom na známkách. A jo. No a jak zareagovali ty lidi na té scéně? Ne, že se potvrdilo, že jsem idiot, nekolektivní. Ne, ale ty herci jak zareagovali? Ne, to říkali, ať toho Krause vyhodí, že oni nezačnou do té doby a takový, jo, tak mě odvedli a dělal takovýho blbečka jako schválně, že jsem nevěděl, že to je tam postavená dekorace. No to je nejlepší. Že jsem myslel, že jsem vlez do lesa. Ano, no. Malovaný kulisy z kartonu. No. A mně se to líbilo, mně to přišlo jako takový extempore. No oni pak vyhodili z té školy, takže to přišlo dost draho. Ale to je jedno, tak nedoporučoval bych chodit k hercům na jeviště. Ono po nějakém čase na jeviště to sama pochopíte, že to není ideální. Ostatně i tahle vaše zkušenost je podobná. Je, no. Ale já už mám jednu kamarádku z divadla, která mi říkala, že má podobnou touhu. Jo. Tak jsme se domluvili, že to někdy spolu uděláme. Že si vzájemně polezem na scénu. Jo, že vy jí, až ona bude hrát a ona vám. Mm-hmm. Řekněte to kolegům předtím, že tam bude něco. To právě neřeknu. No, taky záleží, v kterém divadle to uděláte. No to bude avantgardní divadlo nějaký s avantgardní hrou a s publikem, který čeká, tak jo. Pokud to uděláte v Národním divadle, no, to bude horší. To jo, no. Tam zatáhnou železnou oponu a půjdete do vazby. Já vím, tak to je taky asi generační věc. A počkejte, a vy máte sourozence? Mám, jo. Sestru mladší. Mladší sestru? A ta taky uvažuje o něčem uměleckým? Je 17. No, v nejlepších letech, no. Zatím ona moc neví, ale jako baví psát, tak možná něco takového. Ale ona je jako dobře ukecaná, takže my si s maminkou myslíme, že bude diplomatka. Vy myslíte, že to je dobrý předpoklad na to být diplomat? No. To si nejsem jistý. Proč? No to podstata diplomacie není být užvaněný. Ale to já to nemyslím tak, že je užvaněná, ale že v každé situaci dokáže jako s chladnou hlavou a racionálně zareagovat. Jo, a to jo. Má teda asi lepší slovní... Zásobu. Jo, zásobu, to byl vtip, než já. Prosím vás, slyší se nějak polský a český humor podle vás? Poláci používají výraz český film, že jo? Jo. No, to nevíte? Ne. Si něco přečtěte o Polsku ještě, no. Přečtu, no. No, ne, ale tak jestli myslíte, že tam je nějaký rozdíl? No, evidentně ano. Jo. Já myslím, že jo, protože mi přijde, že ty Poláci jako mají větší pravidla nebo jako větší nějaký svoje zásady. Jo. Že to nebudou všechno tak lehko vážně. Jako jo, že jsou takový řádnější, jako konzervativnější trum. Ano.
No tak, hodej, tak. Oni mají řadu znaků, které jsou protipolem českých, že jo. Hmm. Ale na druhou stranu oni používali český film jako speciální značku. No. Pro český film jako něco, čím oni se baví, ale někdy ne v tom českým smyslu. Ale se posmívají. V tom, že ne, že jim to přijde tak bláznivý, nebo že to je něco pro ně úplně jako z Marsu. No tak super. Nebo tak jsem to aspoň pochopil. Já zase nejsem tak dobrý v těch polských věcech, víte. No já taky ne. No ale masařka a tadyhle ta bzučivka jako v tom vyžití pak v přírodě se lišej? No, to jsou vlastně zástupci čeledí, no, který potom v přírodě mají víc druhů. Jo? No. Takže to jsou třeba, můžou být i stovky druhů. Dobře, ale jestli ale dělají to některý sami, když jsou takhle v přírodě, lítají na mršiny. Ano, ano. Oni mají furt takový presárny, že jo? No, tak oni to potřebují, u nich se jedná o přežití. Ale oni jako na sedmi krásku nejde, ne? Na sedmi krásku nejde, no. Nejde, no. Mršina. Mršina. Hovno. Zase ale je to bezva, protože kdybychom neměli tady ty rozkladače, ty jejich larvičky sežerou ty tkáně, že jo, tak by všude byly mršiny, ne, a brodili bychom se. Ne, to já proti řádu přírody nic nemám, jenom pak, že je to někdy na zbláznění, totiž to necháte chvíli odevříno a večer máte pokoj plný, že jo? No naštěstí, ale těch druhů je velké množství. Třeba u nás v Česku a na Slovensku je 8000 druhů dvoukřídlých. 8000 dvoukřídlých, jako počkejte, dvoukřídlých. Dvoukřídlých, no. To jsou všechno mouchy, jo? To jsou všechno mouchy, komáři a jim příbuzní. No komár, to, na to no, se pak zeptám. No. Ale ti, co otravují člověka, no, já mám jedno konkrétní, je třeba 10-20 druhů. Třeba můžete mi říct, proč ten komár hajzl je ticho celý den, nebo něm nejde. A když zhasnete a lehnete si, tak za chvíli. A já, je tady hajzl. A teď vidět komára, když usínáte, to je jako, takže se různě přikrývám, mě nedostaneš a on. To je strašný. No já to na co tak na ně platí? Co byste doporučil? Třeba na komára. Nevím, nevím. My jsme ve čtvrtém patře a máme s tím problémy taky. Takže v noci vyháníme, zažíváme to samé, co vy. Jo, ne, to až ten zvuk je pekelný. A vlastně to vědomí, že to je informace, že budete bodnutý. No dokonce domorodci na Papui Nové Guineji si staví, že ty domky hodně vysoko, no, aby už ten těch komárů tam přiletělo co nejméně. A čím se vejštím jejich míň? Jo. Jo. No ale u nás to evidentně neplatí v tom čtvrtém patře, ale zřejmě v přízemí jich mají víc. No to jo. No. No ne, ale tak oni na to dělají různý takový přípravky a na komáry, ale jo, odpuzovače, no, no, to si zapnete do zásuvky, pak dva dny spíte, to otráví vás, že jo. Komáři se tam ženějí na chlebu se sádlem, ale na to moc nevěřím, na tyhle ty přípravky. My to zkoušíme doma, taky jako věříme, že to snad funguje. Vy žijete jako normální lidi teda. Úplně normální. Já myslím, že když se tak vyznáte v těch mouchách, protože to je váš obor, že jo. A do pasti, jaký pasti? No my používáme nejvíc malajského pasti. Malajského pasti? Malajského pasti. A jak se to dělá? Je to takový polootevřený stan. A ty nahoře je sběrná láhev a ty mouchy lítají do těch otvorů. Oni lítají do toho stanu. Jako. Stanu, jo. Do toho a uprostřed je přepážka. A jakmile narazí na tu přepážku, tak lezou nahoru a chytnou se nám do ty sběrné lahve. A ta past sbírá 24 hodin denně, v noci, v dešti, A vy si to pak vyberete po čase. Tak. No a to je narvaný hmyzem. Ale počkejte, to jste mě inspiroval. Čili ta moucha ráda vletí do něčeho dovnitř. Jo. Co kdybych jí postavil takový falešný domek vedle chalupy? Takový mušinec. No. Tam bych večer svítil. No. Dám tam záclonky. Pojďte, kurvy, tady máte odevříno. A oni si tam vletěj a přivolají ty další. A tady baráku budu mít čero. No, tak mohl byste zkusit světelný lapák si udělat doma, no. To se mě, to bzučí, jak je to zabíjí. Znáte to? No. To nemůžete nic dělat, brutální, sedíte je a řeknete si, a teď je po vás, zapnete ten lapák a tak to není k žití. Ale tohle to, že bych jim udělal takový falešný domov, jakože to je chalupa, kde se hodně vaří, peče, smaží. Taková perníková chaloupka. Jako na zahrádce. No, falešný obydlí. Tak kdybyste je tam nějak nalákal, že? No tak dal bych jim, co mají tam rádi, to bych jim tam udělal.
hovna. Ale abyste právě nenalákal ještě jako z širšího okolí, jo? A... Ne, širší, tam by měli teplo, tam bych se jim vydělal, tam by měli světlo. A já budu vedle v šeru, v tichu. A proč mají samečci větší oči? Vidějí líp než samičky? No tak protože oni se chtějí spářit, jo. Jo, tak koukají, kde co je. No, koukajte, nepotřebují, samička nepotřebuje tak dobře vidět. A nepotřebuje, ta letí chuděra, jo. No. A oni spolu pak jako, jak jsou? No, některý druhy třeba v letu kopulujou, některý na listě. Ale si spolu jsou nějak díl, jako nebo? Jo, tak oni se musí spojit a předat si tu genetickou informaci. Jo, no ne, třeba pak spolu hodinu nebo den, nebo? No, víte, že to já nevím. To nevím? No, to bude u každého druhu jinak. Jinak. Hmm. No a ubejvají mouchy, nebo jak je to s mouchama? No, mouchy obecně jsou asi nejodolnější skupina, jo? Že jo. Jsou nejmíň jakoby postižené tou lidskou činností, naštěstí. Jo. Oni se taky asi umějí přizpůsobit. Umí se dobře přizpůsobit, ale sledujeme. Sledujeme spíš příliv takových těch invazních druhů, který nám vadí potom, různí škůdci. A prosím, oni žerou ptáci, ne mouchy? Jo. A který ptáci žerou nejvíc much? Že bych si pořídil voliéru. No tak vlaštovky. Vlaštovky? Vlaštovky. Jo, a ty žerou i masařky? Určitě. No určitě, jo? Jo. Aby mi tam nelítali celý den zbytečně, že? No. No ne, ale tak masařek je míň než těch bzučivek, ne? To nevím. To nevíte. A pak je co ještě, tak jako moucha domácí, to je jak bzučivka, tak masařka? Ne, moucha domácí, to jsou zase mouchovitý, to je jiná zase čeleť. Jo. A počkejte, pak je komár, komár je jeden jako? Ne, komáru ne. Je taky víc druhů, samozřejmě. Jo. Desítky. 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 To je strašný. A pak je mol. Mol to je motýl, ten patří mezi motýly. Jo, on je motýl. On sežere látku, ale on je motýl. Tady máš naftalín, motýle. On je motýl. No ale tak vy jste říkal, že těch druhů je víc, takže máme masařky, zučivky. A co je další takový hojný výskyt? No tak třeba ovádi. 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 Ovádi, jo. Jak vypadají ovádi? No tak... Jako moucha. Tak otravují dobytek, jsou velcí, bzučiví a... No tak to vím, no. No a... Já myslím, že to je moucha všechno. Ne. To jsou ovádi. To jsou ovádi. A ty se držejí u zvířat, ne? Nebo... Se držejí u zvířat, ale samozřejmě v lese taky, když půjdete v létě, tak budou může... po vás. Jo. Mm. A co je přitahuje pot a takovýhle věci? Je přitahuje hlavně vydechovaný oxid uhličitý. Jo, čili kdybych si vzal šnorchl třeba. No, ovádi se nejlíp sbírají třeba na nastartovaný automobil. Ovádi? No. Nejlíp? Mm. Jako oni k tomu přiletějí? Jo. Jim se zaprvé líbí, že to je veliký, že to je nějaká pořádná kráva. Jo. No, že to vydechuje, vydechuje to ten oxid uhličitý a to je láká. A to je přitahuje? Mm. To je ale zajímavý. A ještě jsme zjistili, že nejvíc je přitahuje červená lesklá barva. Červená lesklá barva? Mm. A moucha nemá nic takového, co by přitahovala, kromě těch prasáren? Moucha jde prostě na to, na ty zbytky jídel nebo na jídlo a na ty zahnívající organický materiál. Zahnívající organický materiál. No a tak tohle jsou ovádi a ještě co tak ještě jako je za mouchy tady rozšířený hodně? No tak třeba stlačenky, ale ty jsou v přírodě a vás zajímají spíš ty, co vás trápí doma? No tyhle ty, no. A některá teda... Jako... No tak třeba ty octomilky, jo, a ty jsou sice otravují doma, ale jinak jim vděčíme za mnohé objevy, protože to je modelový organismus v genetice. No. Jak to, co to znamená? No tím, že mají jakoby rychlé generace, rychle... Ano. Prostě larva má za 15 dnů znovu, mají další, se vylíhne další dospělec, takže ano. Tak jsou vhodný jako laboratorní organismus. Tak, aha. Jak jsou laboratorní myšky, tak jsou laboratorní octomilky. A ty mě tak nevadí, no. Tam když zavřete, tak oni jsou tam a
Tam oni vylítnou, když vejdete do té špajsky nebo tak, ale jinak neobtěžují. A taky nebzučej a nelezou takhle agresivně. Ta moucha mám někdy pocit, že až provokuje. Je to možný? Já ten pocit mám taky. Taky, že jo? A já dělám, že mi jedno, jako, ale není mi jedno. Říkám si, já tě počkej, a teď si pomalu chystám. Jakou plácačku doporučujete? Já nemám žádnou. Já když, tak, když mě otravuje moucha doma, no, tak vemu síťku, že jo, a chytím ji. Do síťky. Hmm. To je rychlejší? No, není. Není, ale mám s tím zkušenosti, jsem obratný. A když je na okně, tak jako držíte síťku a co dál? No. Tak já ji trošku vyplaším a šup. No. Jo, to můžu zkusit. Kde se to kupuje, ty síťky? Na internetu, no, na e-shopech. Ale jo, to jsou jako síťky na mouchy, jo? To já napíšu, to jsou, že entomologické síťky. No. Entomologické síťky. Napište entomologická síťka. A má to na dlouhém držadle taky? Tak nemusel chodit za každou, jak blbej. Držadel je několik typů. Že jo, jako, že si to dám na další teleskopický ruku. Jo. Že ji můžu sbírat, no, i ve vedlejším pokoji. My máme dokonce v práci 5 metrů dlouhé držadlo. A proč na to není nějaký přístroj takovej, že by vdechnul nebo něco? No, tak... Že by ta síťka, že by to... A večer bych vysypal všechny mouchy a byl by pokoj. Tak možná, kdybyste filtroval vzduch v klimašce, no, takže tam... tak možná, že by to... A pak některé jídla přitahují víc než některé. No, tak hlavně maso, sýry. Maso, sýry. Maso, no, sýry. Sýry, no. A když jako víc je cítí ten sýr, tak o to víc, jo? Jo, určitě. Jo. Mají velmi dobrý čich a přiletí zdaleka. Ona přiletí zdaleka, přiletí na toho zdaleka. A z jak asi daleka přiletí? No, teď jsem se dočet, že moucha domácí urazí za svůj, že dokáže migrovat až 20 kilometrů. Ale to nedokáže vycítit, jo, 20 kilometrů. No, to by bylo zbláznění. Ty bzučivky třeba ucítí mrtvolu až na 1,5 kilometru. Bzučivky. Hmm. Čili... Takže to... když budete mít třeba, já nevím, vykostíte maso, hodíte, no, to do koše, tak to můžou vycítit jako na desítky, stovky metrů, no. Jo, čili až z kilometrové vzdálenosti mě může přiletět, může, na to prasárnu. Může. No, ale jakože bych je odpudil naopak nějakým pachem, to asi nehrozí. To asi ne. Je mi to jedno. To asi ne. My jsou odolní vůči všemu, že jo? Hmm. A teplotně a takový? Čím větší teplo, oni jsou studenokrevní, čím větší teplo, tím jsou aktivnější. Oni jsou studenokrevní, oni mají krev, jo? No, mají hemolymfu, ale... Hemolymfu. Hemolymfu, to je něco jako krev. To je tekutina, co omývá ty orgány. Aha, takže oni, jim to nevadí jako teplo. No, vlastně čím jsou ve větším teple, tím mají rychlejší pohyby. Jo, ještě takhle. Až potom to přesáhne nějaký limit, tak se schovají. To je to na tu zimu a pak vypadají, ale spousta jich zahyne teda přes zimu. To jo, ale to jsem chtěl říct, jakoby, když je už moc teplo, tak už potom taky se schovají a vyhledávají něco studenější.